Páteční sánce zakončila týden na negativní vlně, ovšem ztráty v řádu několika desetin procenta pouze mírně skazily dojem z jinak úspěšného týdne. Německý DAX přidal 4,1 což znamenalo třetí nejlepší výsledek za poslední tři roky. Wall Street nerostla tak výrazně, ale na rozdíl od evropských indexů jsme se zde dočkali nových historických maxim. V pátek byla zveřejněna pozitivní čísla z amerického trhu práce, která pozbudila americký dolar k růstu. Na páru s eurem se dostal až pod 1,0950, což znamenalo nejnižší úroveň od začátku října. Naopak situace na ropě zůstává zatím stabilizovaná. Brent se drží v blízkosti 54 dolarů za barel i po zprávách, že mimořádné zasedání OPECu se i přes pokles cen ropy pravděpodobně konat nebude. Co se týká pondělní seance, makrokalendář je tradičně skromný. Už zítra se ale můžeme těšit na britské HDP a také grilování guvernéra Fedu Paula v kongresu. Zároveň bude reportovat téměř 70 společností z indexu S&P 500 a svojí troškou domlína přispěje také evropská výsledková sezóna.